Konkurence a networking. Za mě jsou to slova, která společně neexistují. Proč se některé kluby vymezují a pouští tam pouze jednoho zástupce z daného oboru? Za mě je to nesmysl a já jsem hrdá na to, že 8 let Smart Network neřeší konkurenci. My klidně necháme, ať jdou lidi ze stejného oboru na stejnou akci. A víte proč? Zaprvé nikdo nejsme stejní. Každý nabízíme jiné služby, máme jiné ceny. A máme také jindy čas. Takže je super, že můžete oslovit více lidí. Taky si s někým hned nemusíte sednout. A proto je dobré, že máte na výběr. Ale důležitá věc, kterou si hodně lidí neuvědomuje. Teď přece nejde o to, aby jsme si prodávali služby. Proto je naprosto jedno, pokud tam potkám někoho, kde je třeba taky moderátorka jako já, ale ona mě může třeba půjčit mikrofon, nebo něco naučit, co já neumím, a nebo mi doporučí Tvůrce webu, a to vůbec nesouvisí s tím, že je moderátorka. Takže tohle je první věc, v které se ve Smartu lišíme. A druhá věc je, a musím říct, že ta mě trošku mrzí dneska natrhuje, že networkingové kluby nebo jiné podnikatelské kluby úplně nechtějí, aby jsme se účastnili my jako zástupci smartu. Ale proč, prosím vás? Myslíte si, že potřebuju vaše kontakty? Ne. Já si chci prostě užít tu akci stejně jako vy. Já chci mít přehled o tom, jak fungujete a v čem se můžeme doplňovat, anebo třeba najít spolupráci. Ale hlavní je to, představte si, že bych byla majitelka restaurace a už nikdy bych se nemohla jít najít do jiné restaurace. No není to blbost? Já si opravdu chci tak jednou jít zažít akci, kterou neorganizuju a kde si můžu opravdu sedět jako ten klient. Takže prosím vás, nebojte se konkurence, ona nás posouvá a budu moc ráda, pokud tohle video osloví i vás ostatní a do vašeho klubu mě pozvete, protože já tam jdu z toho důvodu, abych si to užila a abych pomohla těm vašim dalším účastníkům. Kontakty, které já mám a možná zase ty vaše kontakty, můžou pomoci mně. Díky moc.